A teďkon se budeme koukat na trailery. Ale prý vyšel trailer na Sonika. Bože můj, teď to máme. Jsem natěšený, jestli na to konečně podívám. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. A tohle jste prý hodně jako, nevím jak to říct, shit, je to prý strašný, co jsem tak slyšel. A i co jsem tady tak jako viděl ty lajky a dislajky. Tak to nevypadá moc dobře. Prostě Sonic je odporný. Sonic vypadá odporně, no, to je jedno, pustí na ten trailer. Rychle běhá, počkej, vy nemáte zvuk pořádně. Jako, zase, tohle je cool, to musíme nechat, jo, i ten zvuk, že tam dali ty prsteny prostě. Ty vole. Gotta go fast. Hej. 20 minutes ago, an energy surge knocked down. A ah, ten Sonic fakt vůbec nevypadá jako, že by byl. O můj bože, Poipain! Subscribe tier 2. Už 7 měsíců. Díky moc, díky moc. To... Jako, on fakt nevypadá, že by prostě byl z našeho světa, ale jako, a ty lidi vůbec nevypadají, protože tenhle týpek možná tak trochu, ale tadyhle ta banda generálů rozhodně vůbec nevypadala, že by byli tadyhle to prostě, to vůbec nevypadá jako ze stejného filmu, úplně, já nevím, no. On to připomíná úplně Who Framed Roger Rabbit, nebo jak se to jmenovalo. No, vidíme. No, jako ten starý Garfield, přesně to, tak nějak působí to CGI a tam to působí taky hrozně. Allow me to clarify. In a sequentially ranked hierarchy based on level of critical importance, the disparity between us is too vast to quantify. Agent Stump? The doctor thinks you're basic. Listen, pal, I don't know if you realize I'm sorry, Major, what was your name? Benny? Nobody cares! Já musím říct, že Jim Carrey vypadá, ale že, to, jako, že si to celkem užil, takže s ním by aspoň mohla být prdel v tom filmu. A tak to všechno zachrání Jim. Jim Carrey vypadá geniálně v traileru. Jako souhlas, no. Jim Carrey vypadá, že možná zachrání ten film, ale jestli celou dobu budeme koukat na úplně odpornýho Sonika. PD! Meow? Come on. Okay, pal, I want answers. Basically, it looks like I'm gonna have to save your planet. Fakt to vypadá hrozně, prostě. On nevypadá jako ježek vůbec, nebo jako, on ani normálně moc nevypadá jako ježek, ale to úplně... To je ten pomeranč, to je annoying orange pose Sonika. Jo, no. Oh, is that all you got? No, but thank you for asking. Whatever this creature is. Our job is to secure it, neutralize it, see what makes it tick. Jo, jako Jim Carrey jako Dr. Robotnik vypadá fakt dobře, Sonic jako CGI vypadá fakt hrozně. Už má na sobě kurva boty, vždycky nosil boty, ne? Jako... Vždycky neměl červený tenisky, to je jeho úplně trademark, ne? Největší. Vidíš to? Tady úplně od začátku. Nosil obří červený boty. Který nikdy nevypadal jako ježek. Aha, jsem se jenom splet tady. Look at this. I took 9 million steps today. No, no.
there and be quiet. How much longer? I can't breathe in here. Do you have your child in that bag? No. I mean, yes, it's a child, but it's not mine. It's not your child. It smells like body spray in an old ham sandwich. Ty vole. No, na konci vypadá fajn. Jako Jim Carrey vypadá, že možná tomu dodá nějaký solidní vtipný momenty, ale ten Sonic vypadá tak strašně. Zase je to první trailer, tam ještě to CGI není nikdy dodělaný. Malý boty, krátký nohy, jiný oči. Jo, no, celý vypadá úplně jinak. Počkat, kde je nějak... Ten... Počkat. To bude celý ten ksicht, že jo. Jako... Tu postavu má úplně jinou. Má mnohem menší nohy, mnohem větší tělo. Což asi zkoušeli a vypadal ještě hůř. Věřím tomu, že tohle to by vypadalo ještě hůř. Ale já nějak nevím, já jsem si ho nikdy nepředstavoval, že by byl úplně chlupatej takovýmhle způsobem, jakým je chlupatej v tom filmu. Což upřímně, třeba u Pikachua, prostě ten taky jako nevypadá chlupatě, ale je to krysa a dělala se spousta plišáků. Jak jsem se ho představil, že jako jak trochu chlupatý by byl, ale že by měl jakoby krátký ty chlupy. A ve finále v tom filmu samozřejmě ho udělali tak, že má takový krátký chlupy, takže si člověk ani neřekne jako, že by to nevypadalo tak, jak, jako to, na co je prostě zvyklý. Nebo co si trošku možná moc chlupatý. A jinak jako jo, prostě, se na to podíváš úplně, jo, to je Pikachu, ok, nemám s tím problém. Nebo aspoň já ne, a třeba Bulbasaur, to není chlupatý prostě, a Bulbasaur to mi přišlo, jako já vím, že ježci jsou tak trochu chlupatý. Ale, jako dost, no, když na to přijde. Takže udělali prostě takovýho víc jako normálního ježka. Ty jsou roztomilý jako svině ježci. No ale každopádně. Zjistě to nějak vůbec nesedí s tou mojí představou o tom, jak by Sonic tyho normálně vypadal, když na to přijde. Vypadá jako baletka s ušima menší Pikachu nejvíc. O, ježci! Jo no, uděláme z toho streamu P. Jenom koukání na roztomilý malý ježky. Ty jo, tenhle ten má zuby, to je mé upíří ježek. Da fuck. Srát na to, teda. Nebudeme koukat na ježky takovou dobu. Jsem jediný, komu ten Sonic nevadí? Asi jo. Na jedinej asi ne, to je 24 tisíc. A mi přijde, že prostě fakt nevypadá vůbec... Gotta go fast. To nevypadá vůbec dobře, prostě mi připadá. Jako... A vypadá to, že většině lidí tak jaky připadá. Na druhou stranu... Kdo ví? To nutně neznamená, že ten film bude úplně hrozný. Při nejhorším bude jenom úplně hnusně vypadat. Ale, no, při nejlepším, při takovém středním prostě bude ten Sonic vypadat hnusně. Ale ten film jako bude aspoň vtipný a dobrý, viď? Žádný zvíře není tak roztomilý jako Drop Bear? Drop Bear? To asi nevím vůbec co je. Kaš. Drop Bear. Tenhle ten shit. OK. Tak to v tom případě samozřejmě. Ten trailer ještě jsou lepší. Hej, nazdar Urno. Dropper, to je teda top shit roztomilost. Gemini Man. Že by nějaký dobrý film s Willem Smithem? Brightburn určitě půjdu, to vypadá zajímavě hrozně. Tell me something. Why is it so hard for you to kill this man? He knew every move of mine before I made it. Páni. I'd have him right there. Take the shot. Jsme všichni s tou pouští Aquaman.
A Men in Black, John Wick a další. Jo, no. Tak je to taková cool lokace, do které se moc necestovalo poslední dobou, víš co? Jako, myslím, Mad Max popularizoval poušť, nebo tak něco. And he'd be gone, like a ghost. Do you really wanna live forever? Who is he? Yeah. Will Smith, mladý Will Smith. I think I know why he's as good as you. He is you. 25 years ago, they made you from me. They chose me because there's never been anybody like me. We have to end this right now. Takže Will Smith je nějaký super agent, ze kterého udělali jeho další úplně mladší verzi, naklonovali prostě, protože nevím, co s ním je, nějaký mega speciál. Zajímavé. Out of another person. Then you sent me to kill him. You made a choice to do this to me. This thing that you're struggling with, it's I'm fear. Up. Embrace it and then overcome it. Of all the people in the world to come after me, why would he send you? No, to vypadá celkem zajímavě. A jak Will Smith hraje fakt dobře. Většina filmů, ve kterých je, to je díky němu aspoň nehrozná. Takže jako... To vypadá celkem zajímavě. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář. A tak podobně. Díky za sledování a čus.